Volejbalistky DDM Hypo Kuřim hrají v kategorii juniorek Jihomoravský krajský přebor skupiny B s dalšími čtyřmi týmy, což je příčinou, že jednou za tři kola jeden tým nehraje. V prvním kole 6. října prohráli doma s Vyškovem nejprve 0-3, ve druhém utkání prohráli jen 2-3, v posledách 25-22, 27-25, 22-25, 16-25 a 10-15. Ve třetím a čtvrtém kole hráli v Novém Lískovci a nejprve vyhráli 0-3, ve druhé 1-3, v posledách 24-26, 22-25, 25-23 a 18-25. V pátém a šestém kole, hraném 20. října minulého roku, vyhráli v Husovicích nejprve 1-3, ve druhém 0-3, v posledách 20-25, 11-25 a 17-25. V sedmém a osmém jeli do Strážnice pro dvě porážky v poměru 3-2. V prvním byly sety 16-25, 25-18, 19-25, 25-16 a 19-17. Ve druhém potom byly sady 22-25, 17-25, 25-18, 25-18 a 15-10. V devátém a desátém kole 17. listopadu nehráli. V 11. a 12. kole jeli pro dvě porážky od silného družstva Vyškova v poměru 2x3-0. V prvním byly sady 25-16, 25-20 a 25-17, ve druhém 25-21, 25-16 a 25-17. Ve 13. a 14. kole, hraném 24. listopadu na domácí půdě, porazili Nový Lískovec 3-0, poměrech setů 25-16, 25-14, 25-18. Ve druhém potom opět 3-0, po setech ještě s výraznějším rozdílem 25-13, 25-16 a 25-10. V 15. a 16. kole hraném 1.12. na domácím hřišti porazili 2x3-0 Sokol Husovice, po setech v prvním zápase 25-12, 25-9 a 26-24, ve druhém pak 25-13, 25-18 a 25-22. V 17. a 18. kole doma nejprve se Strážnici prohráli 1-3, po sadách 19-25, 21-25, 25-19 a 22-25. V druhém zápase potom vyhráli 3-0, po sadách 28-26, 25-22 a 25-19. V tabulce soutěže ukončené 15. prosince obsadili první místo volejbalistky Vyškova A se 44 body. Druhá byla Jiskra Strážnice A s 34 body. Třetí skončila děvčata DDM Hypo Kuřim se ziskem 30 bodů. Čtvrtý byl Sokol Brno Husovice A s 11 bodů. A poslední SK Nový Lískovec s jedním bodem. V prvním kole 12. ledna 2013 hostili volejbalistky VK KP Brno B. V prvním utkání prohráli 1-3, po setech 20-25, 25-17, 12-25 a 21-25. Ve druhém 0-3, po setech 24-26, 11-25 a 19-25. Ve druhém kole hráli ve Vyškově a obě utkání prohráli 3-0, a to v prvním utkání 25-20, 25-11 a 25-10, ve druhém pak 25-6, 25-10 a 25-16. V třetím dvojkole 26. ledna prohráli v Břeclavi s Duhovkou 2x3-0 po setech 25-16, 25-14 a 25-10. Ve druhém utkání pak 25-13, 25-16 a 25-8. V tabulce druhého kola jsou ve vedení děvčata volejbalu Vyškov. Druhá je Duhovka Břeclav, třetí VK Královo Pole, čtvrté DDM Kuřim, pátý Sokol Předklášteří a šestá Jiskra Strážnice. Kadetky sehrály první kolo 7. října, když doma hostili junior Brno B a porazili ho 2x3-0. V prvním duelu po setech 25-4, 25-6 a 25-16, ve druhém 25-10 a 2x25-20.
Ve třetím a čtvrtém kole nehráli pro lichý počet účastníků. V pátém a šestém doma hostili volejbalový klub Královo pole a v prvním utkání ho porazili 3-2 po setech 19-25, 25-14, 25-12, 22-25 a 15-10. Ve druhém potom prohráli 0-3 po sadách 15-25, 16-25 a 23-25. V sedmém a osmém kole hráli doma se Sokolem Jehnice a nejprve ho porazili 3-0 po sadách 25-20, 26-24 a 25-14. Ve druhém 3-1 po sadách 25-10, 21-25, 25-14 a 25-11. V devátém a desátém kole prohráli s volejbalem Vyškov 3-1 po sadách 24-26, 25-12, 25-14 a 25-18. Ve druhém 3-0 po sadách 25-18, 25-14 a 25-17. V jedenáctém a dvanáctém kole vyhráli v Brně s juniorem B 2x0-3 po sadách v prvním střetnutí 20-25, 21-25 a 19-25. Ve druhém 17-25, 14-25 a 21-25. V 13. a 14. kole opět nehráli. V 15. a 16. kole z VK Královo pole na jeho půdě nejprve 3-0 prohráli. Jednotlivé sety byly 25-7, 25-12 a 25-13. Ve druhém potom 1-3 vyhráli po sadách 22-25, 25-15, 22-25 a 11-25. V 17. a 18. kole vyhráli 2x0-3 v Jehnicích. V prvním utkání sety skončily 13-25, 19-25 a 16-25. Ve druhém 22-25, 16-25 a 18-25. Poslední dvojkolo, tedy 16. prosince v této tělocvičně prohráli s Vyškovem 2x0-3. Soutěž prvního kola již skončila. Vyhráli volejbal Vyškov A se ziskem 47 bodů. Druhý skončil VK Královo pole B se ziskem 32 bodů. Třetí byl DDM Hypo Kuřim s 29 body. Oba týmy na druhém a třetím místě měly 10 výher a 6 porážek. Ale protože se v případě pětisetových bitev body dělí v poměru pro vítěze 2 a jeden pro poraženého, nastal tento rozdíl. Na čtvrtém místě skončil junior Brno s propastným rozdílem 20 bodů na kuřimské barvy. Páté skončili kadetky Sokola Jehnice A. Ve druhém kole hraném od 13. ledna v prvním a druhém kole startovali proti DDM Brno A. V prvním kole prohráli 3-1 po sadách 25-14, 25-21, 17-25 a 25-15. Ve druhém 1-3 vyhráli po setech 22-25, 25-20, 26-28 a 15-25. Ve třetím a čtvrtém kole prohráli doma s kombinovaným týmem Minerva Boskovice a Zeše Kuřim Jungmanova 813, 2x0-3, nejprve po sadách 5-25, 17-25 a 19-25, posléze 8-25, 15-25 a 17-25. V pátém a šestém kole hráli s volejbalem Vyškov 2x0-3. Sety byly v prvním utkání 13-25, 11-25 a 9-25, ve druhém 11-25, 15-25 a 25-27. V tabulce po šesti odehraných kolech vede volejbal Vyškov, druhá je Minerva Boskovice, třetí DDM Brno A, čtvrté je DDM Kuřim, páté je C a šesté B VK Králova pole.